Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5, ve které mám pro vás tentokrát připravené fakticky samé hodně zajímavé a děsivé věci. V živých vysíláních se stalo v historii spoustu děsivých a zvláštních věcí. Bohužel se i několik smrtí podařilo zachytit v přímém přenosu. Právě ty si dnes ukážeme. Pokud se vám tohleto video bude líbit, byl bych velmi rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Případně také navštívili nový kanál Just Fun, kde je spoustu zajímavých videí pro vás. Páté místo, Shannon Stone. Shannon Stone byl 39-letý hasič, který zemřel při pádu před jeho vlastním synem. Shannon přepadl přes zábradlí poté, co se snažil chytit míč na baseballovém zápase. 7. července 2011 šel Shannon s jeho 6-letým synem na baseballový zápas Texas Ranger proti Oakland Athletics. Během hry požádal hráče Jose Hamiltona, aby mu hodil míč. Jose mu ho hodil, když chtěl ale, aby Shannon chytil míč, tak přepadl přes zábradlí a padl z výšky 6 metrů. Tato nehoda byla zachycena v živém vysílání. Když publikum vidělo, jak padá na zem, tak hlasitě vydechlo. Záchranáři se k němu hned vrhli. Svědci říkají, že jeho poslední slova před smrtí byla: prosím, podívejte se na mého syna, můj syn je tam sám. Záchranáři ho ujistili, že se o něj postarají, aby jeho syn byl v pořádku. Svědci říkají, že krvácel z hlavy a zdálo se, že měl zlomené ruce. Záchranáři dodali, že byl při vědomí, ale potom došlo k srdeční zástavě. Lidé Shannona popsali jako velice starostlivého otce. Bohužel to ale dopadlo špatně. Čtvrté místo, Tommy Cooper. Tommy Cooper byl velský komik a kouzelník, který byl respektován mnoha kouzelníky. Byl známý tím, že nosil červený fez. Byl aktivní od roku 1945 do roku 1984. 15. dubna 1984 se zhroutil a zemřel během živé televizní show. Zemřel během vystoupení na variété show Live from Her Majestic Theater. V polovině jeho vystoupení měl srdeční záchvat, pak se zhroutil a zemřel krátce poté. Zatímco mu asistentka nadávala plášť, on trpěl. Dokonce se pokusil uchopit ramene asistentky, ale ona se zasmála, protože věřila, že je to součástí hry. Ale poté spadl, posadil se a začal těžce dýchat. Pak si lehl na záda. Kvůli jeho komickému stylu si publikum myslelo, že se jedná o součást představení a začali se smát. Show poté byla pozastavena kvůli komerční přestávce. Bylo rozhodnuto, že show musí pokračovat. A tak šli další lidé vystupovat. Během druhé komerční přestávky přijala konečně záchranka. Tommy byl prohlášen za mrtvého při příjezdu do nemocnice. Jeho smrt byla oznámena den poté. V roce 2008 byla vyrobena jeho socha a byla umístěna do jeho rodného města. Byl to vysoce respektovaný komik a kouzelník a v roce 2005 byl při hlasování zvolen 6. největším komediálním hercem vůbec. Třetí místo. Ayrton Senna. Ayrton Senna byl brazilský závodník, který 3x vyhrál mistrovství světa Formule 1. 1. května 1994 zemřel v tragické autonehodě během velké ceny San Marina v Itálii. Tato nehoda byla živě vysílána. Byl to poslední závodník, který zemřel na velké ceně Formule 1. Během 7. kola zatáčel, vyjel z dráhy a narazil do betonové zdi v rychlosti 233 km za hodinu. Srážku způsobilo pravé přední kolo a zavěšení zpět do kokpitu, který ho zasáhl na pravé straně helmy a přiměl jej, aby si rozbil hlavu o opěrku hlavy. Také tyč pronikla jeho helmou a zasáhla těsně nad pravé oko, což způsobilo smrtelné zlomeniny lebky, poranění mozku a prasklou tepnu. Ztratil téměř 5 litrů krve. Záchranáři a zaměstnanci se okamžitě rozběhli k formuli a během 2 minut ho z ní dostali. Záchranáři požadovali, aby byl vrtulníkem převezen do nemocnice, ale bylo už pozdě. Čas jeho smrti byl 2:17, což byl ten čas, kdy narazil do zdi a jeho mozek přestal pracovat. Druhé místo. Lee Harvey Oswald. Lee Harvey Oswald byl odstřelovač, který zavraždil 35. prezidenta Spojených států amerických Johna Kennedyho. 22. listopadu 1963 Lee zabil Kennedyho odstřelovací puškou, když cestoval přes Dealey Plaza v Dallasu v Texasu. Vláda Spojených států amerických stanovila vyšetřování, aby se zjistilo, kdo zabil prezidenta. Bylo konstatováno, že Lee neměl žádné komplice a vystřelil 3 střely ze školní knihovny. Je tu spoustu konspiračních teorií, že Oswald Kennedyho nezabil, a jako je například teorie jednoho náboje. Spoustu lidí věří, že CIA mělo něco společného se smrtí prezidenta. 45 minut poté, co byl prezident postřelen, byl Lee obviněn z jeho vraždy. O 2 dny později, když byl převeden z policejního ředitelství do okresního vězení, tak byl zastřelen majitelem nočního klubu Jackiem Rabbim. Byl střelen do břicha a byl smrtelně zraněn.
Spousta zpravodajských kamer tuto událost vysílala živě. První místo. Budweiser. Budweiser byl americký politik. Byl to republikán, který sloužil od roku 1971 do roku 1981. Jako člen senátu státu Pensylvánie. 22. ledna 1987 Dwyer svolal tiskovou konferenci. Začal číst poznámky, které si připravil a které jsou považovány za jeho sebevražedné. Poté si vyndal revolver, dal si ho do úst a zastřelil se. Jeho sebevražda byla živě vysílána širokému televiznímu publiku napříč celým státem Pensylvánie. Zabil se, jelikož měl den následovně být souzen za úplatkářství. Na počátku 80. let minulého století Pensylvánie objevila, že jí státní pracovníci předplatili federální daně kvůli chybám při nevyplacení státu. Mnoho účetních firm se ucházelo o smlouvu v hodnotě několika milionů dolarů, aby stanovila odškodnění pro každého zaměstnance. Pak v roce 1986 byl Bud odsouzen za přijímání úplatků od kalifornské firmy za pokus o získání smlouvy. Během jeho soudu říkal, že je nevinný a že byl falešně obviněný. Ještě předtím, než se zastřelil, tak řekl, komu se to nelíbí, ať odejde. Mnoho lidí uteklo pro pomoc a někteří běželi proti němu, ale on se zastřelil. Pokud se vám tohleto děsivé video líbilo, byl bych rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. To je už ale fakticky všechno. Tak se s vámi loučí Zek. Čau čau.